Jsme na benátecském zimním stadionu. Dnes tady bylo spoustu dětí. Proč? Protože se v tomhle období koná týden hokeje, to znamená, že po celé České republice se tři kluby nabírají děti a chtějí rozvinout co největší základnu. Je to pod hashtagem, jmenuje se to Pojhrá hokej, takže dneska po druhé vlastně v této sezóně se to konalo i v Benátkách nad Jizerou. Kolik má benátecký klub dětí? Je to kolem 200, přes 200 dětí, ale počítáme teda od těch nejmenších až po juniory. Jo, to už jsou téměř dospěláci. Jak jsou na tom v sezóně děti? Začnu u juniorů, protože to je velký, si myslím, velký úspěch benátického hokeje momentálně. Ty postoupili do nadstavbové části a hrajou o postup do vyšší soutěže, což jako opravdu klobouk dolů, jak celou sezonu zvládli, měli suverénně prostě jeli výborně celou sezonu. Co se týče malých dětí, tak od těch nejmenších po pátou třídu jsme si říkali, že prostě je to hrajeme vyrovnaný zápasy, hrajeme dobrý zápasy s dobrýma týmama, teď budu mluvit o těch větších klubech, jako je Boleslav a podobně. Po pátý třídě v žákovských kategoriích se to samozřejmě rozděluje, protože ty kluby větší si berou ty naše hráče a pak tam začíná ten rozdíl. Ale myslím si, že práce tady děláme dobře. Co můžete rodičům a dětem nabídnout? Hokejová výstroj je hodně drahá. Drahá je a my jsme na to připraveni. Máme tady sklad, kde jsme schopni první výstroj dát zdarma. Jo? Děláme nábor na náborových letákách, který jsme rozdali do škol a do školek je to napsané, že první výstroj je zdarma u nás v Benátkách. Jak často děti trénují? Ty nejmenší dvakrát až třikrát týdně. Dvakrát v týdnu a buď to po víkendu mají trénink, anebo zápas. Co se týče těch žákovských kategorií, tak ty už to mají ostřejší, ty už jdou třikrát týdně na let plus teda zápas, takže ty to mají čtyřikrát s tím, že před každým tréninkem nebo po každém tréninku, záleží, jak jim to vyjde časově, mají ještě suchou přípravu, to znamená přípravu mimo let, což u těch dětí taky praktikujeme, ale pouze jenom jednou týdně, aby věděli, do čeho jdou, aby si na to zvykali. Takže dětskám stačí říct jenom pojď hrát hokej? To stačí říct dětskám i rodičům, pojďte hrát hokej. Ono to vypadá, že to je drahý sport, ale je to dostupnější, než si myslíme.